Pane Gulo, před pár okamžiky jste se vřele objal s Jindřichem Trpišovským. Co bylo obsahem vašeho povídání? Hlavně jsem mu zagratuloval k skvělé práci a poděkoval jsem mu za podporu. Co se týče toho dnešního zápasu, asi jste si nepředstavoval tak šílený vstup do toho duelu. A to bylo velmi, velmi rozhodující, protože Slavia hrá vo velké pohodě a to dneska potvrdila, takže vyhrála zasluženě nejen tento zápas, ale i celou ligu. Sázíte všechno na pohárovou kartu? Nie, nie, jako ta liga je otvorená, máme, myslím, 5 alebo 6 zápasov, takže pre nás je podstatné aj v lige, aj v pohári šlapať na plný plyn a očiniť toto kvôli našim fanúšikom, očiniť túto prehru. Jak moc vás děsí skutečnost, že ve finále domácího poháru můžete narazit znovu na Slávy? No, tak je to super mužstvo a doma verím tomu, že budeme silnější a připravenější a aj to bylo vlastně podstatné, aby jsme cez polčas urobili nějakým způsobem věci, které by nám mali pomoct do těch dalších dní, aby jsme se naučili věci, které by nám mali pomoct v těch dalších zápasech. Takže dneska Slavia hrála vo velké pohodě a to, že jsme jej to trošku umožnili, je jedna věc, ale zasluženě si to uhrali. Děkuju moc. Děkujeme.